Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s novou hrou, která se jmenuje Gloria Victis, respektive Siege Survival Gloria Victis, hra, která navazuje na... navazuje, nebo nejspíše ve stejném světě, jako kdysi relativně neúspěšné MMOčko Gloria Victis, tak teďka stejní výváři přicházejí s hrou ze stejného světa Siege Survival, jednoduše řečeno, a stejně to přirovnávají i sami vývojáři. Jedná se o takový mix v podstatě jako Frostpunk a This War of Mine. Takže samý lepší hry v kombinaci a výsledek je tahle ta středověká v uvozovkách, protože se tam mísí různý období tak nějak dohromady, nějaký myšmaš, není to úplně historická záležitost, nečekejte žádnou takovou nějakou historickou přesnost, ale zhruba v nějakém tom období, kdy váš hrad obléhají nepřátelé, něco jako vikingové, a vy jste někde ve městě u pevnosti a musíte sbírat suroviny a přežívat a zásobovat své vojáky zbraněma a municí a jídlem a léky, a musíte přežívat, prozkoumávat obléhané ruiny a podobně. Takže my se na to hnedka podíváme. My jsme na streamu odehráli pár hodin s tím, že jsme se dostali asi zhruba do 8. dne. Mimochodem dostupný, ta hra dostupná není, co je dostupné, je demo té hry, kdy máte možnost hrát nějakých 6 dní, myslím, že. A my jsme odehráli 8 dní na streamu z tohohle předběžného přístupu, co jsem já obdržel od vývojářů, s tím, že tam už se to trošku bortilo a hroutilo to naše postavení, takže se podíváme na trošku starší uloženou pozici a podíváme se na to, co vlastně tahle hra nabízí. Ale dostupný demo, můžete si zahrát a vyzkoušet si tu hru sami. Ta hra by měla být ve druhém čtvrtletí letošního roku. Cena zatím neznámá. Já odhaduju takových nějakých 20, maximálně 30 euro. Víc si to nezaslouží. Ne, je to dobrý. Předběžně říkám, je to dobrý. A za 20 euro by to bylo úplně ideální. Možná i za těch 30, těžko říct. Úplně nevím, jak za kolik se pohybuje Frostpunk teďka nebo This War of Mine, ale jsou to relativně starší hry. Tak, můžete si dát novou hru, nová hra, tady máme nějaké možnosti, je tady The Last Bastion, což je hlavní scénář s tutoriálem, nebo hlavní scénář New Game Plus, nevím, co znamená, ale to není přístupný tady v tomhle preview buildu, a pak jsou tady vlastní scénáře, který můžete si sami vytvářet nebo stahovat nejspíš z workshopu pak do budoucna. Teď jsem dal continue story, to jsem přesně dát nechtěl, protože jsem chtěl dát load game. Takže my si dáme load game. A myslím, load game, tam ta hra, co mám, tak už je relativně jakoby docela pokročilá, ale já nevím, jestli mi vydrží na celý tohle video a jestli bych stíhal všechno vysvětlovat a komentovat, protože musím rychle dělat věci, které jsou potřeba, abychom nějak přežili, takže... Ale vidíte to tady, máte nějaký postavy, můžete mít víc postav, za který hrajete. Hele, dám si load game tady den 2, což byla moje první hra úplně, co jsem to zapl. To ani nevím, že jsem se dostal jenom do druhého dne a jsme tady, vlastně já se to zpomalím trošku, nejde to úplně zapauzovat, ale jde to zpomalit. Je tu denní noční cyklus, podobně jako This War of Mine, máte nějaký den, ve dne můžete dělat věci tady v tomhle tom svým opevnění a v noci pak vycházíte ven na průzkum různých částí toho města, toho hradu. No a my si máme promluvit s Bertramem, je tu jakože nějaký příběh, tu je, pojďme si promluvit s Bertramem, máte postavu Flinta, my jsme ho na streamu pojmenovali Franta Pazourek, no Standa Pazourek, tak. Já tohle z toho úplně nebudu překládat ten příběh, protože my jsme si tím prošli, ono by to trvalo dlouho, simultánní překlad není nic moc a nebo simultánně tohle tady improvizovaný překlad není nic moc. A my jsme si to prošli na streamu, všechno jsme to překládali, to, co je tady, takže když tak se můžete kouknout na Twitchi na záznam, případně bude zanedlouho i na YouTube na druhém kanále. Ale ten příběh ve zkratce prostě zautočili na vás jakože nějací vikingové a je tam nějaký příběh, jako takový ten ponurej, depresivní, srdcerivný příběh, ala právě This War of Mine a Frostpunk. Jediný problém, který mám s tou hrou, že ve mně tady
to nevyvolalo úplně tak velkou tíživou depresi, jako právě třeba Disorder of Mind anebo Frostpunk. Tam, a konkrétně Disorder of Mind, byla ta depka jako hodně těžká a hodně silná v tom, co se děje a jak přežíváte. A ve Frostpunku vlastně v podstatě taky. Tady se o to snaží, je to tam tak nějak, ale není to úplně ono. Není to jako špatný, ale nedosahuje to té úrovně, jakože si říkám, a ty kráso, a to je špatný, ne, tady to, a to je blbý, no, ok, co se dá dělat. Jo, je to takový, no, tady máme nějakýho Bertrama, to je náš tesař, jasně, my jsme Standa Pazoury jsme, měli bychom se postarat o zvířata a najít čerstvou vodu. Je dobrý, že vám to tady zvýrazňujou i ty důležité věci. Odstranit studnu, se musíme postarat o studnu, odstranit ten bordel tam a nějaký opravit. Tak pojďme to zkusit, máme dvě postavy, můžete mít, nevím kolik můžete mít celkově postav, ale já jsem tady zatím narazil na dvě, myslím, že někdo říkal v chatu, že můžete mít i tři, protože to pomalý, protože to máme takhle zpomalený. Tak ty máš, počkej, já si to ještě zpomalím, protože vám řeknu, co tady všechno máme. Tady máme jednak úkoly v rámci našeho tutoriálu. Vlevo tabulátorem můžete přepínat mezi jednotlivými postavami. Každý má nějaký bio, nějaký prostě o sobě. A každý má nějaký special věci. Takže třeba Flint, tady Standa má extra místo v inventáři a Bertram zase building plus. Což nevím, co znamená, to tam není vysvětlený, možná jako rychlejc staví, nebo něco takového. A fighting, takže je lepší jako bojovník nebo něco takového. OK, takže můžete přepínat, každý má nějaký tady atributy, nebo atributy vlastnosti v podstatě, nebo stavy, řekněme, status unavený, tenhle má lehký, nebo trochu je hladový, trochu je žíznivý, je zdravý a má lehký zranění a má nějaký obavy, že jo, a každý to má takhle, takže musíte taky dávat bacha na tyhle věci. My máme tady několik útoků, úkolů. Musíme poslat šípy do pevnosti. Pevnost je tohle. Tohle je pevnost. Zde vlastně probíhá boj o to vaše město. Zde probíhá to vaše přežití. Každých nějakých x dní proběhne souboj. Vpravo tady to modří, to jsou útočníci a jejich síla. Vlevo to jste vy, obránci a vaše síla. A bojuje se. Tady jsou vojáci, posádka, jak jsou na tom zranění, nemocní, mrtví a jejich morálka. Tady jsou jejich zbraně, co mají, meče, sekery, luky, šípy, lehký, těžký zbroje. Tady je, myslím, že... co tady bylo? Asi nějaký léčivý věci, to ještě nemám odemknutý, to bude v příštích dnech odemknutý. A tady by mělo být jídlo, to se mi taky odemkne v dalších dnech. Tady jsou nějaký problémy, které s tím máte, to znamená, schází jim šípy, nebo nemají vůbec žádný šípy a nemají dostatek zbraní na blízko. Vy je můžete zásobovat. My máme šípy, jsme našli v předchozí noci, když jsme prohledávali trh, tak jsme našli nějaký šípy u lukaře. Výrobce luku, který tam byl pověšen chudák na strom, jak jsme našli nějaký svazek tady několika šípů a my jim to pošleme, tak Standa Pazourek tam půjde a půjde to zařídit. My si přepneme na tohle a tady odstraníme nějaký ty trosky. Musíme odstranit ty trosky kolem té studny, protože jeden trebušet zasáhl studnu, takže nemáme vodu. Musíme nechat odpočnout naše chudáky. Našli jsme nějaký bandáž jsme našli, super, a našli jsme materiály, to je dobrý, k výstavbě. Tak, Standa je tady hotový. Pojď Stando, pojď se vyléčit, jsi lehce zraněný. Našli jsme vodu, čistou, dřevo a látku. Teď si úplně nejsem jistý, jestli tohle je random, anebo jestli to je stejný. Možná to je random, že to je náhodný, tak. Bohužel základna byla zničená a samotná ta šachta je blokována a nemáme způsob, jak to vyčistit. Možná najdeme nějakou čistou nebo vodu k převaření ve městě na trhu pod rouškou tmy. Ok, dobrá, takže v noci se tam bude muset vydat. Můžeme zkusit postavit nějakou postel ještě.
Tak, beds. Build a new bed. Můžeme postavit postel, 4 dřeva, 2 látky a 3 vlákna, tady fibers. Postavíme, máme mimochodem zvířata tady, odstraníme ty blbosti, máme slepice, ty snášejí vajíčka a máme čuníky. Čuníci úplně nevím, co dělají, kromě toho, že můžou, když nemáte dostatek jídla pro ně, tak můžou zemřít a pak je můžete zpracovat na maso. Možná je můžete zabít tak jako tak, ale... to nevím, jestli bude stačit. No, tak já potřebuji ještě udělat nějaký, postavit nějaký věci. Flit je zraněný, no toho jsme, už jsme použili tu bandáž, tak doufám, že mi to ta hra započítá. Máme ho dát ještě do postele, pojď odstranit tohle a ty pojď odstranit tohle. Tady máme sklad jídla, tady máme bylinky, tady máme maso, tady máme vajíčka, výborně, tady máme vodu. Takže vždycky, když na to klikneme, tady třeba tenhle ten teďka není nemá žízení ani hlad, ale když na to klikneme, tak se bude napít. Tak, tady máme naše, tady máme ohniště, tady máme pilu. Můžeme zde, počkej, to udělá ten Bertram. Můžeme postavit nový nějaký stanice, tady na sušení masa, nebo tady máme na kraftění stanici, řeznický stolek, komposter, tady je na bylinky workshop a tady je opravný workshop, tady budeme opravovat pak zbraně, zbroje, tady máme zrovna jednu zbroj poškozenou, kterou jsme našli na trhu. My můžeme taky tu budovu upgradeovat a tím odemkneme další vlastně, odemkneme další možnosti, co budeme moci dělat. Tak, blíží se noc, ale my máme stále furt ještě možnosti nějaký. Pojďme, tohle je, tady můžete dělat dřevo na otop z toho klasického dřeva můžete dělat prkna, anebo z prken dělat dřevo na otop. Pojďme dělat dřevo na otop. A ty jdeš kam? Ty jdeš sem. Pojď odstraňovat tohle, to jsem nepochopil úplně, když jsme to dali. Tady můžete prohledávat, ale trvá to strašně dlouho. Podle mě to nekonečný takový jako prohledávání, že v tom můžete prohledávat jako po každý, ale trvá to moc dlouho. Nevím, uvidíme, co to všechno znamená. Tak máme dřevo na otop, tady můžeme vařit. My aktuálně můžeme uvařit z vajíček jedno jídlo. Bude nás to stát jedno vajíčko, bude nás to stát 3 dřeva na otop. A vajíčko můžeme zaměnit za zeleninu, čerstvou anebo sušenou, ale to nemáme, takže můžeme uvařit tohle to zatím. Tak, ty šípy jsem poslal, že jo, tady máme inventář vpravo dole. Tu zbroj tu zatím opravit nemůžeme, my máme fodr, což je jídlo pro zvířata, ale to počkáme, až nám to ta hra řekne, abychom je nakrmili. Tak jo, vidíte, tady máme připravený už jídlo, abychom ho mohli použít. Jenom klikneme na to, když bude někdo hladový, klikneme a ono sní. To je fajn. My tady máme mrtvolu, maso, v podstatě to se dá pak na tom řeznickém stolku, který si můžeme postavit, rozdělat na jednotlivý kusy a pak využít. Tak my ho necháme tady, já to zrychlím, teď je noc, jsou mraky, anebo můžeme rovnou přeskočit, myslím, že skip to dask, jasně. Boom. No a teď nastává v podstatě fáze, kterou znáte třeba z toho, z This War of Mine, kdy si vyberete někoho, kdo bude odpočívat, takže Flint, který je vyčerpaný, a je lehce zraněný, potřebuje odpočívat, bude spát v posteli, může spát na zemi, ale máme volnou postel, protože ho neposlal do postele, že jo? A Bertram, který je sice smutný, protože přišel od celou rodinu, ale on se z toho zmátoří nějak, najde si novou, tak půjde prohledávat město. Tak, bohužel má jenom 8 slotů v inventáři, Flint má 9, Flint je lepší v tomhle. Tady máme mapu celého města. Kde my jsme vůbec? Já vůbec nevím, kde my jsme, upřímně. Ne, tady nejsme, to je hrad. Nevím, kde jsme. To je jedno. Každopádně můžeme jít akorát sem. Tohle jsou body, kam můžete jakoby vstoupit. A ty nemáme odemknutý ještě, takže musíme vstoupit sem. Tady máte nějaký jako popisky, co se tam dá najít na těch... vidíte, že trh už jsme relativně vybrali. Tak sebou mu nic dávat nebudu. Můžete mu dát sebou věci nějaký, ale nic mu dávat nebudu, pošleme ho tam. A
Tady už pak to ovládáte, chodíte, vydáváte nějaký hluk, jedním klikem jdete, dvouma klikama běžíte a samozřejmě děláte větší kraval, takže bacha na to. Tady máme nějaký bordel, takže ho budeme prohledat. Tady je spousta bordelů. Jsou tu hlídky, z začátku ne, na trhu nejsou, ale v dalších oblastech ano, máme najít 10 vody. Šli jsme 7, to je docela super. Tady můžete se prohrabat skrz tu zavaleninu, skrz ty trosky, ale budete potřebovat nějakou lopatu. Jedna lopata se tady dá najít, nevím upřímně, jestli ji můžete vyrobit, asi jo, možná zatím jako v těch základních stavebních budovách to úplně, nebo v těch stanicích stavebních to nejde, možná po upgradeu je možný, ale dá se najít, tady jsme našli jednu. A myslím, že tady v tomhle průchodu, co mám, teďka co hraju, tak by měla být ještě... Tady to bliká nějak, proč to blikám? Měla by být ještě tady ta lopata, že jsem ji nevzal. Tady je, ok, skvěle, tak ji vezmeme. I když bych ji teoreticky tady mohl nechat v podstatě, jo, že příští, to co tady necháte, tady zůstane, není to tak, že každou noc se tady objeví něco jiného, že to je... se to respawnuje random nějak, ale tak, máme už co jsme potřebovali, 10 vody, myslím, že pokud na ten inventář, ten máme ještě tady máme místo jedno, 2 dřeva můžeme vzít, myslím, že 5 materiálů můžeme vzít, ještě nějaký cennosti a ještě 8 vody můžeme vzít, no, jestli najdeme. Možná něco odstraníme nebo přesuneme zpátky. No, dřevo rozhodně chci. Vezmeme tady celých těch 5. Double click přesunete celý stack. Celou prostě maximum, který je možný. Dřevo je po 5. Materiál myslím, že po 10. Něco je po 5, něco po 10, je to takový různý. Není to tam napsaný, co je po čem. Tady je spousta dřeva, ty bláho. 15 dřeva máme, to je docela dost. Budeme potřebovat hodně dřeva, jako. Tady je 2, tady je 3, ano. To, co už jste prohledali, už znova neprohledáváte. Občas se mi zdá, že paňák začne běžet, aniž bych jako vyloženě dal double click. Tady je další voda, to je super. Take all. Vedeme všechnu vodu, tady prohledáme ještě tohle. Jo, už jsme teďka v půlce noci, tady už začne... Au, to bych docela... ty bylinky já nepotřebuju za stolik. To tady nechte. Tady se můžeme prohrabat. Myslím, že tady bude dokonce i vidět stráž zatím. Není ještě. Ona obchází. A jaké pocit, že jsou tam dvě stráže. Jedna stacionární a jedna, co obchází. Nejsem si jistý. Nebo možná jenom jedna, co obchází, ale obchází dost divně a blbě. Tohle dřevo už nikam nevezmeme. A už jsem to víceméně prohledal všechno. Tady je pak ještě druhý vchod do té další části zavalený. No. Hele, bylinky, ty bláho. Tady je ještě pár věcí. Tohle prohledáme ještě. Tady je pak vstup do další části města. To je špinavá voda, ok. To si myslím, že musí nějak převařit. Tady je další nějaký. Teď jsem na to klikl jednou a on běžel. Tohle bylo vyšší město, bohatší distrikty, jasně, a budou tam určitě skvělý nálezy, skvělý bordel, co tam budeme moct prohledat, ale je možné se dostat skrz. Ale ten bordel je tam, je to tam zavalený a blokovaný několika spadlýma trámama stropníma, takže se to nedá úplně... otevřít. Může to být otevřeno z druhé strany, okej. Okay. Zatím se tam nedostaneme, bohužel. Tam vede jiná cesta, no, blíží se už den, ono se začne pořád postupně rozednívat, já nevím úplně, co se stane, jakmile se rozední. Je možný, že se začnou
že se objeví stráže. Vy můžete, vám se objeví taky upozornění a už jako se máte, už to tady začne blikat. Jo, to je správný upozornění. Takhle to má vypadat. Všechno to bliká, je to červený a pozor. A můžete kliknout na tohle tlačítko a on začne automaticky a běžet, bacha běžet na to místo, odkud se dostane pryč. Problém je, že prostě půjde tou, poběží tou nejkratší cestou, což občas není úplně možná ideální, takže bacha na to, dávejte to jenom pokud jste si jistí, že skutečně má volnou cestu, že tam není stráž. Tak, nepřátelský útok se blíží, musíme se připravit na nejhorší, nepřátelé se připraví na útok a potřebujeme podpořit naše vojáky a pomoci jim zastavit tento útok. Tak, my jsme našli věci, nemusíte nic přendávat nikam, je to všechno automaticky přendaný, máme žízeň, tak se napijeme. Bertram a Flint má žízeň, velmi, tak se napij. Tak, my máme co za úkol? Aktuálně nemáme za úkol nic. To je skvělý, tak pojďme možná něco dělat. Má hlad. Já bych udělal ten řeznický stůl, upřímně. To je workbench, uděláme, postupně to uděláme. Tak, build. 9 dřeva, jedno tohle, tady jsem to udělal dost blbě. Pak v tom na streamu jsem to dělal trošku, stavil trošku líp. Pojď pokračovat, ne hele, tady můžeme sklidit vajíčko, máme vajíčko. Tady mi furt bliká tohle. Tak, máme dvě vajíčka, ty krásu, dvě vajíčka znamenají dvě jídla. A už útočí. Takže bitva probíhá, máme mírnou převahu. Červený věci tady znamenají, že na nás útočí, takhle. My si musíme schovat. Vy můžete zadat postavám, aby se schovali někam. Se schovají sem. A tam budou čekat. A oni na vás mezi tím budou útočit, ten boj probíhá. Boj, to je ta bojová fáze, taková jako pasivní, v podstatě jenom o čísla, musíte zajistit, aby vaši bojovníci byli aby nebyli zranění, aby byli připraveni k boji, aby měli dostatek zbraní, zbrojí a munice a jo, tady jsou to je stav opevnění. To pak dodáváte i kámen a cihly, aby zlepšili a opravili opevnění. No a tady pak se nám příštích dnech odemkne jídlo a pití, což je docela masakr, protože nejenom, že musíte obstarávat sami sebe a svý postavy, ale ještě musíte se starat o další vojáky, což je docela už jako hodně. Work type hiding, to mají možná ještě programování. Čuníci, jo, čuníci, já vím, co dělají čuníci. Čuníci dělají hnojivo. Jo. A hnojivo pak potřebujete, můžete pak pěstovat. Tak, bitva skončila, obránci bojovali statečně a nepřátelé utrpěli těžké ztráty. Dobrá, pojď mi sem, ty pojď mi sem. A počkej, ty mi pojď dělat tohle s tom. Tak, my tady tenhle bordel, co tady je potom po těch katapultech, tak sebereme. Tak, konec bitvy, byla to těžká bitva. Žádný voják nebyl zabitý, jeden byl zraněný, nebyly poškozený hradby a morálka je stabilní. Přišli jsme ale o ty šípy, co jsme jim dali. Tak, jo, to je hnojivost těch čuníků tady. Ty pojď sem tohle prohledat, tady jsme našli kámen a musíme jim dodat bandáže. Kolik bylo zraněných? Jeden byl zraněný, ne? Jeden byl zraněný, takže jim dodáme jednu bandáž. Můžu udělat... já potřebuji ale udělat tenhle ten stolek. Makeshift bandages, tohle to potřebuji udělat. Na to potřebuji nástroje. Tady, když na to klikneme, potřebujeme tools a potřebujeme prkna. Prkna můžeme vyrobit, nástroje taky už. Prkna vyrob, potřebujeme, máme jedno, potřebujeme čtyři, takže vyrob tohle dvakrát. A ty pojď mi udělat nástroj, tady můžeme vyrobit tady v tomhle novém workbenchi. A tady můžeme dělat ty šípy, ale na to potřebujeme železo. Železo jsem zatím neobjevil ani po 10 dnech. Na to potřebujeme další prkna, na to budeme mít 2, potřebujeme 4, 6 a já budu mít 4 a 1 je 5, okay, budu se vyrobit ještě jedno. Dobrá, čekej, tady je pak ještě katapult nebo trebušet, můžete sami si opravit a mít u sebe, ale to není dostupný v preview buildu,
Takže zatím nic. Bertram je hladový taky? Není hladový, je unavený, je lehce hladový. Flint je hladový, tak Flint se nají mezi tím. Tak, výborně. Možná bylo zbytečný. Možná bylo moc brzo. Tak, ty mi pojď dělat ty nástroje. A ty mi pojď dělat ještě jedny. Ještě jedny ty prkna potřebujeme. A blíží se už noc zase, jo, to jsme toho moc nestihli přes ten bojový den. Takže budeme zase nějaký průzkum, trhu a dalších těch zón. I když v téhle hře můžete pak i prozkoumávat nepřátelské pozice, takže to vám taky zabere třeba noc. Ale jakmile budete mít víc postav, budete moci... Já potřebuji ty nástroje, sakra, dodělej to. Budete moci jít prozkoumávat za nepřátelskou linii a zjišťovat, kdy zautočí a jakou budou mít sílu nepřátelé. Tak, Herbal Station. Já myslím, že najdeme nějakou tu. Já myslím, že najdeme nějakou... Flint je taky lehce unavený. Myslím, že najdeme nějakou... bandáž v tom, v noci na trhu. Ale to je... Na to nemůžeme úplně spolíhat. Tak, nastává noc a my si vybereme, že vyčerpaný Bertram bude spát a unavený Flint bude hledat do města. Tak, ale vezme si lopátu sebou, ať se musíme dostat skrz ten bordel. Start scavenging. Kill. Tady nikdo není, takže tady můžeme v podstatě běžet. Vidíte to, už nám ta hra nabízí možnosti schování, protože tady prochází... Ty jo, co kdybych šel tudy? Máme mapu mimochodem. Golden Corner. Já jsem šel minule... Ta hra je zapauzovaná, myslím, že. Já jsem šel minule... sem. Tady to len to na streamu. Tady jsme měli nějaký eventy. A šli jsme sem. Co kdyby šel sem? Kurňa. To je... zkusíme to, proč ne? Proč to hrát stejně, když to můžeme hrát jinak, že? Tak, vykopeme bordel. Lopata jenom na jedno použití samozřejmě. Jak to tak bývá v těchto hrách. Tak, zlomená lopata. Teď musíme opatrně, pač tady budou stráže. Tady je tělo hnící, budeme potřebovat na to louč, ale tu nemáme. Budeme vyrobit. Kamera je taková trošku jako... Nemůžete zoomovat, nemůžete posouvat kameru. Takže jste odkázáni jenom na tohle rotování. Okej. Okay. Stráže chodí sloučí, takže si všimnete světla a mají nějakou výseč. 9 špinavý vody, ok. Mají nějakou výseč, podobně jako třeba v hrách jako Commandos nebo Shadow Tactics. A vidíte vlastně to kam vidí. A vidíte, jak můžete je obejít. Zlomená sekera, to se dá opravit a poslat na posádku obráncům. Tady vidíte, už tady jde Parchant. Rychle to dohledat. A teď by to chtělo někam se schovat asi. Se schováme sem. Tak, počkáme, až projde. Já doufám, že mě nenajde. Úplně nevím, jestli se... Jak moc jsme schovaný. Jestli... Můžete na něj i zaútočit, ale... Nevím, jak moc je to jako efektivní. Uvidíme, jestli se bude vracet třeba, nebo jestli jde dál prostě. Vypadá to, že jde dál. Tady je event, tady je nějaká událost. Tak, my můžeme odejít z krytu. A jít dál prozkoumávat. Tady je spousta věcí, co můžeme prozkoumávat. Ten event si necháme asi na někdy jindy. Zatím tady budeme prozkoumávat. Ty zase, prostě hnedka. Počkej, schválně, jestli okamžitě... Jestli já jsem nedal double click, já jsem dal jedno. Ne, ok, tak to není, že...
kliknete rovnou z prohledávání na další. Občas se prostě stane, že on tam, že jakoby okamžitě běží, i když nedám double click. Blíží se noc, teda blíží se den. Oh, maso sušený, to je super. Ale nenašli jsme zatím žádnou bandáž, ta by se docela hodila. I když teďka už jsem teda postavil tu stanici na to. 9 vody. Hele, víte co, kdybych sem dal tu špinavou a čistou si vzal, tak to by bylo lepší, ne? No tady zůstane, my ji pak můžeme využít, ale prozatím čistá je lepší. Už půjdeme zpátky. Dvě sušený masa, si děláš srandu. Tak to je mega tohle. Jdeme zpátky, necháme tohle bejt už, to si necháme zase na příště. A nesmíme si to všechno hnedka vybrat, že jo? Tady nám hoří. Tady toho je docela dost, ty bláho. Jo, jsme na správné cestě tudy. To už můžeme zadat domů a on doběhne domů. Tak, výborně. No, tak to byl relativně úspěšný noční lov, řekněme. Oh, je to Galvik přišel, to je jeden z obránců. A vypadá ještě hůř. Jo, to jsme si překládali na streamu, jak říkám. Mají zraněný vojáky, potřebují zbraně, musíme opravit a poslat nějaký bandáže. A skauti, průzkumníci také odhalili vojáky Sangmarské říše, což jsou další nějací, to je třetí strana, která se tam objevila. Izmirští na nás útočí a nevíme, co mají za lubem Sangmařany. Takže noc byla klidná, jasně, start a new day a teď máme za úkol spoustu věcí. Já jsem už některý udělal dopředu, Herbal Workshop, ještě jsem nedokončil Herbal Workshop. Ježiš, tenhle tady je úplně totálně vyčerpaný. Pojď stavět a Bertram je tady někde. Tak, Bertram je tady někde a ten jde a bude teďka dneska muset dělat všechno. Víte to? Ale zvířátka jsou hladoví, pojďme dát zvířatům najíst. Musíme jim dát tohle z toho sem, boom, feeding, tak, jinak chcípnou, myslím, že po dvou nebo po třech dnech, kdy je nekrmíte, chcípnou, máte z toho maso, ale už nemáte zvířata, který by jste mohli využít na hnojivo. No a to je všechno z Siege Survival Gloria Victis, zajímavá hra, která, oh, ono prší a my jsme onemocněli. To je novinka pro mě. Sakryš. To je zajímavé. Co musíme dělat? Musíme udělat ty bandáže, to musíme dělat tady. Máme jídlo, jsme hladoví a ty seš lehce nemocnej, Bertrame. No, hele, to jsou věci, které bude muset řešit někdo jiný, já ne, moje budoucí já nejspíš. Siege Survival Gloria Victis. Velmi dobře vypadající hra, skvělá kombinace, řekněme, Frostpunku a This War of Mine, která dobře mísí a míchá prvky. Tak můžeme udělat bandáž. Makeshift bandáž. Jednu nebo dvě. Udělej zatím jednu. Tak. Tady potřebujeme opravit tohle. Máme dost vody, ty bláho. Tady vidíte, už mají jídlo a vodu. To je hrozný tohle zásobování. Vodu jim můžeme dát, ale jídlo, kameny můžeme dát. Zatím ale nebudu posílat, protože on tam bude jeden z těch našich, nebo Standa, Pazourek tam bude a bude to odesílat. No, velmi, velmi zajímavá hra, která ještě není teda úplně jako přístupná, můžete si zahrát demo 6 dní, osáhat si to, okoukat si to, zjistit, jaký to je a případně vám to pomůže se rozhodnout, až to vyjde. Za kolik to bude, to nevíme, jak jsem říkal, typu 20-30 euro, něco takového, možná 20. Spíš bych to viděl a to by tak odpovídalo asi 25, možná nevím, něco mezi. Ale jako mechanicky herně je to super, je to fajn, je to dobrý, nevím, co pak v dalších dnech, jaký jsou tam další překvapení. Ten příběh je takovej,
Je tam příběh nějaký, který mě úplně jako nějak extrémně netankuje. This War of Mine byla větší depka, Frostpunk taky, tohle to je takový jako v pohodě. Jsou tam srdcervní příběhy, jako Bertramová rodina, že jo, zemřela, dítě, manželka, oběšenýho toho výrobce, toho lukaře jsme tam našli, výrobce luků, takže toho sundávala ze stromu oběšenýho maminka a pak další tak jako těžce srdcervní příběhy. Nevím, jestli jsem měl zrovna jako velmi cynickou náladu a neovlivnilo mě to, nebo to, jestli to prostě nemá takový efekt jako v těch jiných hrách. Každopádně ať tak či tak hra vypadá velmi dobře, můžu ji doporučit, zkuste si zahrát demo a uvidíme dál, jak to bude vypadat, protože samozřejmě to ještě není hotový. A až to vyjde, tak se na to určitě podíváme znovu. My budeme dál pokračovat v tomhle tom rozhodně na streamech. Ještě pár streamů tomu dáme, uvidíme, co všechno ten první build, co mi poslali skýtá, co tam můžeme jako objevovat dál. Protože jakoby je to delší než to demo, co je veřejně normálně dostupný. Takže abychom si udělali tak nějaký ucelenější obrázek o tom, co tahle hra nabízí. A jo, to je pro dnešek všechno. Vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video. Pokud se vám líbilo, dejte prosím like nebo napište komentář a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.